Děkuji moc. Za tím pultíkem bych byl od vás hodně daleko. Je mi čest vás přivítat na poslední přednášce tohoto odpoledne. Zahajoval jsem INSPO letošní a mám tu čest v podstatě v tomhle semináři INSPO ukončit. Já bych vám rád ukázal v podstatě podle mě trend, který je v současnosti opravdu zásadní, a to je výroba vlastně pomůcek na míru pomocí 3D tisku, případně za využití nějakých mikropočítačů, například na Raspberry Pi Pico. A rád bych vám tohle odprezentoval a byl bych rád, kdybyste se třeba zamysleli nad tím, a pokud máte v okolí nebo vy sami máte problém, že potřebujete nějakou pomůcku individuálně vyrobit, zkuste se na nás obrátit a třeba najdeme řešení. Takže my samozřejmě nechceme konkurovat komerčním spínačům ovládání očima, ovládání ústy a tak dál, ale přece jenom jsou trošku nevýhody u těch komerčních pomůcek zcela zjevné, jasné a zjevné, které jsou tady vyjmenované. Je to především vysoká cena, byť je pokrytá často například buď od nějakých nadací, anebo státem přes úřad práce, případně přes opatření v inkluzivním školství. A ta vysoká cena je daná hlavně malosériovou výrobou, že těch pomůcek nebo ta klientela není tak široká, jak obecná populace. Takovým tím podvědomím on to stát nebo nadace uhradí, takže my tu cenu můžeme zvednout. Bohužel to tak je a i malá konkurence vlastně ve výrobě těch pomůcek. Trošku ta konkurence právě může být v tom individuálním řešení a v té výrobě pomůcek na míru. Pomůcky, které jsou komerční, jsou vždycky nějakým způsobem univerzální, není to pro konkrétního klienta, vždycky se hledá nějaký kompromis, nějaké řešení. A na trhu může se stát, že vůbec neexistuje vhodná pomůcka pro to konkrétní postižení, pro to konkrétní řešení, prostě že se to nevyplatí nebo že to nikoho nenapadlo. Samozřejmě výhody těch komerčních pomůcek je, že jsou opravdu většinou kvalitní, projety testem, mají záruku, ověřenou funkčnost a tak dál. V tom třeba taková ta výroba trošku, dalo by se říct, na koleně, samozřejmě nemá konkurenci. Ale dá se to třeba klidně udělat tak, že pokud potřebujete si nějakou pomůcku odzkoušet, nechcete za to nic zaplatit, tak se dá za pár korun, opravdu pár korun vyrobit a pokud vám vyhovuje a je něco podobného na trhu, například třeba ústní myš, která stojí normálně 50 tisíc, tak se dá podle zahraničních webů vyrobit na koleně zhruba do 10 tisíc nebo do 8 tisíc funkční, tak potom pak můžete sáhnout třeba po té pomůcce, která vám vyhovuje. Tak, nevím, čím ovládáme, asi to mám tady. Takže my ve výrobě pomůcek nejsme žádní amatéři, možná na té úvodní přednášce jste zahlédli nějaká dřevěná tlačítka, adaptéry, adaptované myši, laserové ukazovátko, kurzorová klávesnice, to vlastně byly takové úplně první počátky, někdy ještě před rokem 2000 ještě nebylo INSPO a my už jsme řešili výrobu pomůcek takhle v podstatě na koleně, dalo by se říct, nebo v garáži. Děláme kryty potisky pro klávesnice, to pořád funguje, komunikační rám e-tran, to je teďka v podstatě novinka s laserovým ukazovátkem a v podstatě první náš počin na jaře tohoto roku byly vlastně vodící mřížky pro iPad, tady vidíte vlastně ten iPad zakrytovaný v takovém gumovém obalu a do toho zasazená vodící mřížka pro lepší ovládání právě té aplikace, konkrétně tady tohle je aplikace GoTalk Now. A my právě vidíme tu budoucnost v těchto buď doplňcích, nebo i přímo pomůckách vyráběných pomocí toho 3D tisku, případně u těch sofistikovanějších technologických pomůcek za
využití vlastně mikropočítačů, který jsou na trhu a stojí třeba od stovky korun, hotový plošný spoj. Takže výhody toho 3D tisku, levná, rychlá, kvalitní, dostupná výroba, neomezené možnosti návrhu, individuální řešení. Existuje stovky, možná tisíce už hotových open source 3D modelů na různých webech se dají sehnat už hotová řešení, které se dají samozřejmě upravit pro konkrétního člověka, třeba z hlediska velikosti a tak dál. A existují i komunitní weby, které jsou přímo zaměřeny na výrobu a vývoj těchto asistivních pomůcek přímo. Spolupracují třeba něco, jak jsou chráněné dílny u nás. U nás teda v Česku to zatím není. Chceme to nějakým způsobem třeba i zaštítit. Ale v zahraničí je to běžné, že dáte požadavek, chci právě vyrobit tu ústní myš. A oni vám ji vyrobí a dodají. A ta cena je zlomková proti těm komerčním záležitostem. Kromě toho 3D tisku teda existuje zatím to řešení, co my zkoušíme, jeden čipový počítač Raspberry Pi Pico za 105 korun snad se dá koupit na internetu. Je to anglická společnost, která se zaměřuje právě na takové víceméně školní počítače. Jo? Tady ho vidíte na tom plošném spoji, tady já ho mám opravdu takhle to vypadá, takováhle kostička. Tady už je to řešení s nějakou krabičkou, kde to funguje jako adaptér, kam můžu připojit dvě tlačítka a tím ovládat počítač, třeba podobně jak právě ten Stephen Hawking. Tady už je to v kompletu vlastně i s USB konektorem. Takže když pak k tomu připojím výrobní cena zhruba 150 korun do 200, komerční záležitost tady tohohle adaptéru stejně funkčního, je zhruba 1500-2000 korun. Spínač nejlevnější je za tisícovku komerční, tady tenhle lze vyrobit zase své pomocí v podstatě za 120 korun, včetně té elektroniky. Jo, takže je to opravdu jenom záležitost nějakého pohledu, vymyslet si design a tak dále. Tady vidíte vlastně ten spínač pak rozebraný s tím mikrospínačem uvnitř. Lze samozřejmě vyrábět nejen technické pomůcky, ale i třeba takovéhle držáky na psaní, když někdo nemůže uchopit pořádně pero nebo tušku. Takovýhle držák, v podstatě podobný na myš, zmáčknu takovým velice lehkým dotykem a celou rukou píšu, uvolním ten stisk a ta tuška se zvedne. Různé stojánky, různé držáky vlastně, zase komerční držák na tablet, tady tohle je vlastně univerzální držák, kde si můžu posouvat velikost toho tabletu, nebo pro ten tablet, takový stojí třeba 1500 zhruba, vytisknout se dá za zhruba 150-200 korun, ani ne možná. A i s těma šroubkama a se vším, co ten držák potřebuje. Jo, takže pak si třeba můžete ještě ty pomůcky prohlédnout. A vyzkoušet, jak fungují. Takže pomůcky, to jsem vám vlastně ukazoval už, tak to je jenom takové doplnění, co vlastně je možno vyrobit, kromě běžných pomůcek, jako jsou držáky, otvíráky a tak dál. A už mě ty slova nejdou moc přes hrdlo. Takže se omlouvám za to škrábání a špatnou kvalitu mého hlasu. Technické pomůcky, spínače, dá se vyrobit joystick na myš, hlavové ukazovátko. Dají se vyrobit vlastně ovládací prvky pro ICT, jako je třeba právě ten adaptér, který jsem ukazoval. A to je vlastně ten náš cíl ještě jako zdokonalit ty zatím jednoduché prvky, protože to děláme zhruba půl roku, zatím se v tom orientujeme, ale chceme otevřít právě i takový
portál, kde by jste vznášeli nějaké požadavky a my hledali v podstatě řešení právě pomocí těchto technologií. Jinak se vás zeptám, kdo bude vědět, na co je tohle, tak dostane malou odměnu. Takhle, jak to držím, máte někdo námět, nápad, co by to bylo? Takhle se to s tím dá trošku hýbat. Nikdo neví, tak je to třeba ten otvírák na tu pedláhev, že si vlastně dáte ten špun do toho, ale ten, kdo nemá ten stisk správný, tak pomocí vlastně takovéhohle otvíráčku otevře pedláhev. Takže to byla taková testovací otázka a já v podstatě tímto končím. Tady máte ještě takový přehled fotografický, co se všechno dá dělat. I vpravo dole je právě třeba ta ústní myš, držák na příbor, držák na tušku, joystick vlastně na numerickou klávesnici, hlavové ukazovátko a tak dál. A samozřejmě máte možnost si na webu najít buď ty komunitní weby, anebo weby na cházející konkrétní řešení výroby právě těchto pomůcek. Takže já vám moc děkuji, protože jste vydrželi nejen tento můj proslov, ale i vlastně celý InSpot, který máte od nás malou odměnu, ti první, co tady budou, tak si můžou vzít pivní razítko, protože když budete doma, blíží se Vánoce a manželka vám napeče perníčky, tak si můžete ujídat pivní perníček a být v podstatě jako v hospodě i pod tím stromečkem. Takže pokud nemáte dotazy, nebo máte dotazy? Nevypadá to, tak já bych moc poděkoval nejenom Jirkovi za skvělou a praktickou prezentaci, která si určitě zaslouží váš potlesk.